Takže čau párci, my jsme se probudili tady v Leo Gangu. Dali jsme si jeden den voraz, protože jsme to trošku nerozdýchali všichni. A dneska už to je lepší. A jdeme tady vyjet vlastně lanovkou nahoru a sejdem si to. Odkol jsme odpustili, protože včera celý den pršelo. A navíc to stojí okolo 150 euro jakoby za sjezdňáka, takže to se nás dalo trošku jako moc. Kdyby to bylo 100 euro, ještě bychom šli. Ale prostě takhle je to naprv, no. Teda vyjeli úplně až nahoru lanovkou a jako je to tady fakt nádherný. Takže my si to sejdem krásně dolů a uvidíme co dál, sejdem to do té půlky nejspíš tady po trati. Přiblížíme teda k půlce té lanovky. Už tady začíná mlha, která padá furt dolů. A uvidíme, jestli pojedeme od té půlky dolů lanovkou, anebo si to sejdeme, to ještě nevíme. Ale je to tady úplně nádherný, jak prostě ta mlha padá dolů. Tady hodně lidí tady jezdí vlastně na kole, což jako jim docela závidím. A hold je to. Hold je to o důvod víc, proč jsem prostě jet znova, s kolem, rovnou. Občerstveníčko. I pchonis. A to ještě taky dostane sponzorství. Od Mike, jo. Oh. Počkej, já tam mám ten stín. Jak se to dělá tím? Jo, zlaté dědictví. Je tady fakt hezký výhled teda, teďka už jsme jakoby v té půlce a vypadá to asi nějak takhle a mělo by to vypadat takhle. Tak aspoň vám to ukážu tady. Pohodička. Dorazili jsme teda k tomu jezírku. To je nádherný skoro výhled tamhle. A my nastoupíme na lanovku tady a pojedeme dolů. Potom asi půjdeme někam nakoupit něco k jídlu, nějaký pití, protože to už nám došlo. A pojedeme směr asi cel am ze. Takhle to tady říkali ty Němci nebo Rakošáci, takže snad to je dobře. Za to doufám, že mě za to neukamenujete, za tu moji němčinu. No a potom, abych vám nastínil nějak tu cestu, tak pojedeme na Wörthersee potom. A pak už do Slovinska, kde máme vlastně Triglav a tady dlensto. Teďka jsem akorát dával další fotky na nový Instagram, párci na tripu, takže určitě sledujte. Tady další teda pohled, který vám určitě jako řekne daleko víc, než kdybyste tady koukali na moře, jo. Rakousko opravdu nádherný, jsem zvědavý na to Slovinsko. A tohleto je opravdu jako nádhera, tady škoda, že to nejde vidět. Jenom trošku. Bomba. Tak tady v Leo Gangu, takhle uprostřed té lanovky, vlastně na té půlce, tak máte takovýhle jako hrací areál. Co jste tam udělali s tím? Tak koukej. Koukej na tu odbočku, ale. No. 3, 2, 1. Ještě. Tak počkej, já jdu tak. Pusto tam.
vole. No. Je to tady fakt opravdu jako hezký. Co, kam, kam? Tam, do zatáčky. Tak já jdu do zatáčky. Běžím. Mám toho. Jako malý kucí, no. Jako malý kucí. Tak dávej. Malý Jarmilové, vole. Míša pouští. Tak to bych pouštěl. S klukama teda dolů k autu a děláme si jídlo, máme tady takovou pohodu, kucí tam vařej a roztáhli jsme to, aby se to vyvětralo pořádně. No a potom kluci nás asi opustěj, už musí do Česka zpátky, my budeme teda pokračovat na Cel Ance a potom směr Slovinska, tam vidím té troječku vzadu. Takže jdeme se najíst a potom uvidíme, co dál. Tak je tu smutná zpráva, kucí nás opouštějí, jedou domů. Za maminkou. Hej! Přichováme plný důvěk. Je to v pohodě. Tak jo, tak se mějte, no. Ale tak čus. Na severu. Na severu. Čus. Čau. Šťastnou cestu. Čus. Přidusuje. Tak my už odjíždíme z Leo Gangu a jedeme směr Cel Amze a tamhle je R32. Příjemný. Hodně příjemný. No a máme to nějakých teda 23 kiláčků, 25 minut a uvidíme, kam se vydáme dál, jestli tam někde zůstaneme, jestli to tam zakempíme a nebo pojedeme někam směrem na bod. My jsme Cel Amze, mohli jste to vidět z auta stejně jako my. Rozhodli jsme se, že tady nějak zastavovat nebudem, že nás tlačí čas, takže to otočíme a jedeme směr Wörthersee, kde se zastavíme někde po cestě, asi nejspíš. A tam to zakempíme, protože tady si nedovedu představit, že bychom kempovali někde přímo ve městě, to by asi nešlo, to by asi... Možná by jsme byli postiženi trošku, nějakou pokutečkou nebo něčím. Že uvidíme. A co se mi ještě líbí hodně na tom, na Rakousku. Tady si můžete všimnout, že pán s Golfíkem má elektrickýho Golfa. Takže se tady můžete dobíjet na těch parkovištích, to je hodně super. Taková jenom zajímavost, to u nás asi nenajdeme moc. Tak, uchýlilo se k večeru a napustili jsme si v Leo Gangu teplou vodu do kanistru. Máme tady takovouhle přenosnou sprchu na 12 voltů, kterou píchnem tamhle. A já se jdu vykoupat, ale to vám ukazovat nebudem, protože nechci, abyste věděli mojeho šulínka. A prostě takhle to chodí, no. Musíte si pomoct. Takže my jsme se teleportovali v čase, do budoucnosti, protože nemůžu dohledat vlastně ten konec tohohle z toho videa, co jsme točili. Takže
jestli jsme ho vůbec natočili, teď se nejsem jistý, ale rozloučit se s váma takhle, jenom vám řeknu, co se teda stalo, co jsme nenatočili, nebo se to někam ztratilo. Tak my jsme dojeli vlastně až na Word, neboli na Wordrze, a tam jsme přespali u jednoho supermarketu, takže vlastně to uvidíte příště. Byla to docela cesta taky, jako docela zajímavá, jeli jsme večer, nějak nám jako nejeli stěrače, začalo pršet. U toho celámze jsme se vlastně nezastavovali nějakým způsobem a jeli jsme rovnou dál, protože nám to nepřišlo vůbec zajímavý nějaký, takže já bych se teda s váma rozloučil, děkuju, že to sdílíte, že vás to baví prostě celkově, že to komentujete, jsem rád, že prostě tady máme takovouhle jakoby komunitu. Tak jo, tohle by bylo teda všechno pro dnešní video, doufám, že se vám to líbilo zase, nebylo to tak asi zábavný jako předchozí díl z toho Leogangu, ale jsem rád, že vás to prostě baví a že to nějakým způsobem ceníte. A ještě vám řeknu, vlastně konečně, když jsme v té budoucnosti, takže bude brzo golf, připravuju tady vlastně dílnu, celou jsem to zateplil, jsem to tady, takže snad to bude OK, budeme moci dělat na golfu, teďko bych se ho měl vyzvedávat vlastně. Takže jsem na to sám zvědavý, brzo bude díl Pimp My Ride, takže je na co se těšit, do toho ještě zamícháme nějaký kola, takže opravdu bude to nabitý, já už to sám nestíhám a ještě jednou jsem rád, že vás to baví, co vlastně dělám nějakým způsobem a že se na to koukáte, takže mějte se hezky a čau.